Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video budou teda nákupy a tentokrát od září, už jsem dlouho netočila, je prosinec a mám tady toho tak jako obvykle, ale tentokrát jsem víc kupovala spíš věci už třeba do bytu, už máme nějaký věci, takže spíš tam jsme kupovali už něco. Nevím, jestli chcete pak video nějaký, co jsem si koupila, jako my toho zase tolik ještě nemáme. Protože to nemáme moc kam dát, když tam ještě nemůžeme vlastně, když tam stěhujeme až prvního, záleží na majitelích, kdy se vystěhujou. Takže doufám, že co nejdřív, no. A můžeme jít teda na nějaký ty nákupy. Tak a jako první tady mám, beru to nahodile, jo. Takže jako první tady mám sadu od Dove na vlasy, je to šampon kondicioner a je to pro, myslím, že nějaký objem, jo. Jo, měly by to být šampon na, nebo věci na objem. Ještě na ně budu psát recenzi. Šampon suprovej. Tady ten kondicionér, ten mi úplně moc nevyhovuje. Napíšu pak víc do nějakého článečku. Ale hrozně se mi líbí, ty obaly vypadají tak jako luxusně, než kdy bývaly tady od Dove. Už nedělali vlastně asi takový ty klasický obaly s tím otvíráním. Teď už mají takovýhle tuby a ty se mi líbí teda mnohem víc. Pak tu mám intimní gel od Chili a tady tenhle zelený, vzala jsem si teda s mentolem. Pane bože, proč do toho dávají mentol, to je šílený. Jako snažím se to používat, je to takový jako hoří, ale já nevím proč do takovýhle věcí cpou mentol, jako docela to pálí. Takže nevím no, jestli to tak má pálet, nebo nemá, nebo mi to nevyhovuje, nevím. Ale ten mentol je tam docela znát. A pak do Rossmana přidali novou kosmetickou značku, a teda Revlon de Loop Young. A já jsem si hned musela něco odníst. A jako první jsem si vzala lak, mají tam laky. A mají teda levný laky za 30 korun. Barvičky krásný. Mně se tady tenhle ten tak líbil, ale na nechtech teda nic moc. Hlavně teda moc nekryje. Musela jsem dát asi 4 vrstvy, aby jako... Jestli bude vypadat líp, ale nevypadal. Vidíte, že v té lahvice on je úplně nádherný, takovej růžovo-oranžovej, fialový odlesky, to hází takovej úplně skvělý, byl na podzim právě. Ale na nechtech teda se mi moc nelíbil. Nevím, jestli ho mám někde nafocený. Nevím, ale ten lak se mi prostě nelíbí, no. Ale zkusím si najít... Nebo zkusit vybrat ještě nějaký jiný, protože jako ty, jako vydržel dlouho, až moc možná, protože jsem se už chtěla sundat a furt se mi neodlupoval. A druhou věc, kterou jsem si vzala, je štětec na pudr, který já jsem si nekupovala za účelem používat ho na pudr, ale na tvářenku, je to tenhle ten krásný, má i takhle jako, že stojí. A je strašně krásný, je úplně rozkošný, takový růžovej. A ty štětinky jsou strašně krásně střižený, jsou hrozně jemňoučky, je úplně takový hladící. A tvářenku nanese úplně božsky. Takže tenhle doporučuju a stále na myslím nějakých 80 korun. A je boží, nic z něj nevypadává. Doporučuju. A pak tu mám konečně, jsem si pořídila, už jsem po něm dlouho pokukovala. A je to teda čistič na štětce od Evelynu. Tady tenhle ten, všemi známej a... Musím říct, že to je fakt bomba. Fakt nádherně vyčistí ty štětce, hned je to čistý, hned prostě to z toho začne úplně odstraňovat ta nečistota. Tohle mi ulehčí život, protože já jsem nebyla schopna nikdy dokopat si ty štětce vyprat. To strašně dlouho zabere, čím víc těch štětců mám, tím víc se mi to nechce umět, protože jich je hrozně moc. A tohle to bylo hned prostě ty základní štětce, které jsem tam nepotřebovala vyčistit, to bylo hned. Vzala jsem prostě kosmetické nějaký odličovací ubrousek, nevím, co to je. To je jedno, jakýkoliv takovýhle uprousek, potřela to o to a hned to bylo čistý, prostě superová věc. Tak jsem si vzala od Essence štěteček a oni mají nějaký nový teďka design štěců a mně se to hrozně líbí. Ještě si určitě skočím pro nějaký ten nanášení tím, ten klasický plochý štěteček a já jsem si vzala teda Eye Blender, tady tenhle ten, protože je špinavý teda. A já ho používám každý den, protože je strašně úžasný do záhybu oka. Vždycky ho můžete vidět u mě ve videu, v nějakém líčení. A už jsem mi psala i teda článek, tak jsem si teď tak kouknu na bok.
protože je vážně boží. Pak jsem si od Avonu kupovala nějakou sadu s vanilkou a čokoládou. To je boží, prostě. Hlavně tady tenhle ten krém na ruce, je s vanil, tady ten je vanilkovej, úžasný, to je takový hutný. A rychle se aj vstřebává a fakt ty ruce jsou po něm úplně eněňo. Takže tenhle doporučuju. Teda pokud ještě tam tu sadu mají, nevím, to bylo z minulého katalogu. A pak k tomu byl ještě takhle čokoládovej healing na tělo. To je taky skvělá věc. Má to takový, jako je to, není to úplně drsný, ale ty kousíčky, jaký ty, co odstraňují tu odumřelou kůži, tak jsou, je jich tam fakt hodně. Takže se ta odumřelá kůže krásně odstraní. Ježíš, a to tak nadhodně mě, abych to snědla. To voní jak monte. Úplně monte. Ježišmarja, na to chuť. Pak to tak voní, úplně boskavně. A pak k tomu ještě je takovejhle tělový mlíko. To je teda s vanilkou a nějaký asi s kořicí nebo něco takového. A jsou v tom teda zpětky, takže se trošku jako leskne, trošku hodně, protože zpětek je tam docela dost. Ale tak je to úplně úžasně voní, skvěle hydratuje, takže ten je taky dobrý. Takže tahle to se zase moc povedla. Pak jsem si v drogerce vzala něco na vlasy, už jsem si říkala, že bych chtěla něco na podporu vlastně kudrnatých vlasů. No a já jsem si vzala tady tenhle ten spray od L'Orealu, Silk and Gloss Wave Enhancing Spray, takže mělo by to podpořit vlastně tvorbu vln, nebo vlastně, když to budete promačkat při foukání vlasů, tak on to vytvoří vlny. A musím říct, že to je fakt bomba. Fakt, ty vlasy to fakt rychle nadzvedne. A jak to zmáčknete, hned si to takhle vyfouká a ty vlny vám zůstanou. Pak to vypadá moc pěkně. Já vám pak na to ještě udělám nějaký tutoriál, protože ten spray se mi moc líbí a takový jsem přesně hledala. A tu mám šampon od Revlonu a ten jsme teda s Tomem vyhráli na plese. To byla dobrá výhra, ještě jsme vyhráli brambory. Ale ty jsou taky dobrý, ty se taky hodili. Tady to je Frisdom Keratin Shampoo. Ty vlasy jsou po něm strašně krásný, už po prvním umytí byly takový strašně krásný, lesklý, jemný, rovný, takový fakt nadechaný, takže a vůbec nekrepatily, takže tenhle úplně suprovej. A myslím, že se koukala na netu, že stojí přes 200, takže dobrá výhra. Dále tu mám rtěnku od Essence 03 Calm Naturally, už jsem na ní taky psala článek. Je krásná, mám ji na rtech, používám teďka denně. Ta je úplně boží. Moje, nedám. Pak jsem si vzala můj oblíbený pudr od Essence, tady tenhle ten bílý, já už jen nepoužívám, on vytvoří takovou strašně krásnou, jemnou pleť. A krásně zmatí, nevysušuje. Super, je bude nejlepší. Pak mám zase od Avonu, to je takový rozkošný balzam na rty. On je úplně rozkošně maličkatej, strašně roztomilej. Voní tak zvláštně, ale jako příjemně to jo, ale nevím, čemu to přirovnat. A hydratuje úplně božský, má v sobě teda bambucký máslo, takže hydratace je u tohohle vážně úžasná. Na zimu skvělý, akorát bude asi rychle pryč. Pak dál od Avonu, tady mám dva laky, už jste taky viděli s všema články, takže teda můžete kouknout na blog. Vzala jsem si tady tyhle ty dva zase, takže mám už celkem čtyři. Tohle je odstín Agate, tohle, a tohle je Topaz. Nádherný laky, božský. Taky už nevím, jsou úplně nejlepší. Další z Avonu, pane bože, já mám všechno z Avonu. Protože, no, kolegyně tady vždycky donese katalog, takže vyberte si, je sleva, takže už jedu. No, dál, tady z toho mám úplně největší radost a je to teda vůněvka Perceive, známá. Já už se ji nemůžu napožit, to je tak nádherná vůně. Já se v tom vůně úplně celá polejvám, že to strašně krásně voní, ta se mi fakt trefila do vkusu a taky voní docela celý den, takže boží. Už se blížíme ke konci, nebojte. Mám tady dvě věci od GIA a jedna z nich je krém pod oči s mořskými řasami. Já už mám tady z týhletý řady ten skvělý peeling a vzala jsem teda krém pod oči a jako zdá se být dobrý, dobře hydratuje, vypne tak jako pleť.
pod očima. Takže ten doporučuju, ten je dobrý. Víš, je teda asi na vrázky, nevím, ale tak neuškodí, že? A pak mám ještě krém od GIA na ruce, taky už jsem o něj psala článek. Mám pocit, že už tam mám hrozně málo. On je totiž úplně... No já už ho tam mám fakt hrozně málo, že jsem ho používala fakt hrozně moc. A je naprosto úžasný. Skvěle hydratuje a ta vůně, no prostě nádhera. Jako neznám nic, co ani líp. To je strašně příjemná vůně. Nevím, tak jako uklidňující, strašně hezká. Že tenhle doporučuji úplně nejvíce všech, a že to mám fakt jenom malinko. Ne. No a poslední, tady mám teda tady tenhle ten balzám Narty a já jsem ho používala kdysi dávno, nebo moje mamka ho používala a zdá se být taky dobrý. Akorát teda hrozně smrdí, je to hrozně, hrozně nepříjemný. Nevím, ale hydratuje jako skvělý, to je jediný, ale nevoní mi teda. Já myslím, že je od Reginy. Jo, od Reginy, ani nevím. Vidíte? Takže tohle je poslední věc, co tu mám. Už je to teda všechno. Tohle byly teda kompletní nákupy, letos už žádný teda nebudou. Možná třeba nákupy do bytu, nevím. Moc toho zase nemáme, ale něco málo mám, tak až bude toho trošičku víc, tak udělám třeba takové jako haul do bytu. A tohle teda byly celý nákupy, já doufám, že se vám video líbilo. Mějte se krásně a zase u dalšího. Ahoj!